Kde je nějaký tunel zas? Jo, jedem tady. Tunel. Tunel. Jedem tunel. Tunel. No dozadu. Máš to v GPS. Tam je tunel prostě. Tam jako budou piči. No ale když budeme v tunelu, tak... No halo. Nejsme free, furt nás mají. Nás prostě sere jenom Helena. Jako teoreticky my bychom ji mohli vykropit, protože oni na nás kropit nemůžou, ale já jsem jediný, kdo tady má ganu. A ten na piču těžce. No, ne, nemám ganu. A nemůžete Někdo vzít ganu a přijet tady a pomoct nám to vykropit. Mám ganu. A tak nepůjdeš při Sandy. To vezmeš doprava. Doprava to vezme. Tady, když půjdeš pomalinku, tady najedeš doprava. Doprava! Tady cesta byla, piču. Nevidím tam vlevo šerif, ani jedno auto. Jako víš, já mám takový blbý pocit, že ty perečka, které jeli za náma, tak byly jediné perečka, které A to tady mi teda sami už jste utekli, Pedeš? Teďka jdeme do tunelu, už bude piči. Tam už v tom... Poďte ešte kúknuť, či tam ešte nie je dálka krabca, alebo tak. Teraz som tam bol, nevidel som nič. Máme z toho těch 200k. A čo ste zobrali? To som zobral letnú krabičku s nábojmi. Stůj, tak To mi můžeš stojí dál, asi 56 kg. Kurva, co to bylo? Nevím. Jo. Oni to uvidí. No už. Máme auto piči, Musíš to všeho pobrat. No teď jo. Je to za chvilku přestane bavit. Se na nás furt čumět. Jo. Z kaslíku všechno. Já beru ty prachy, mám ty prachy. Tady projede místní a oni jedou za náma. Co to je? To je hasiči, to jsou hasiči. To je v klidu, to jsou hasiči. Ale my když budeme v tom tunelu, tak oni nemůžou. No ale když budeme v tom tunelu a projede tady místní, tak oni nemůžou vědět, že to jsme my. Tak prostě čekáme, no. Jo, nic tam není. Jo, je tam víc, ale tak to tam necháme, ne? Co to je? Jede teraz. Down.
Kurva. Já jsem to koupil. Most, paleto! Já jsem to koupil do pičo! Prosím. Pryč. Nesedí. Proto Je přiznám, přijel tam motor. Já tam, to je jedno. A kde máme Tory? Kde jste? My vás milujeme, chlapa. Vy jste úplně frajer. Bo ja by som vás išiel zobrať, mohol by som zobrať iba jedného na Ne, motor. tam, tam jede zrovna. ta GPS-ka stačí. Tam nám to stačí. Nebo máte cestu do města? Mám. No tak jedem do města. Ne na vilu, ne. Ne MSK, že ho ošetříme. Co jste to udělali vůbec? Nic. No jako, Ne, prosím vás, já jsem bývalý diesel. oni nás, za SPZ-ku nás to naháněli. To kecáte. No ale jako proč? No za tu SPZ. Tady já vám dám do toho, do GPS tu MSO. Dobré. Super frajer, šefe. Pohoda. Já vám normálně budu líbat nohy. Tak se převlečem. Kde jsou Benga? Nemůžu nic vědět. My jsme nenapadní. Splíknem se potom. A kde ho máš vůbec? Jakoby on usnul, tak ho necháme být, on to bude dobrý. No to je dobrý, nech to, jeď. Jo, dobré. On se potom to nemá smysl se vracet, on potom místního převezmu na MSK, to má smysl. OK. Kam teda? No. Tak teďka to je jedno, tak třeba... A tak rovnou teda tady, to, Ale, no teď jo, no však tady pojedem. Ale nějaký bankomat, nebo takhle. Tady, banka. Tady, no, tak. A co jako? No nic, my jsme prodali, my jsme... Jasný, ne, co kecáte? Kolik máte peněz? Jo, Mám u sebe no, 300 000. Aha, no že víte co, že byste mi dali to, já vám to pošlu. Ale já nemám to do peněz. Což tak. Ty vole, frajer, vy jste úplně frajer, šef, já vás úplně miluju. Já vás úplně miluju. Pak tam přijeli perečka, já jsem jim dal jedničku trošku. Tak tam bylo jenom jedno, ne? No právě, on bylo jedno v jednom autě a jakoby... On si myslel, že když vytáhne dlouho, že se začneme bát, pičo, nebo něco, jako, ne jako bát, jako my jsme se báli, ale tam šlo o to, že si myslel, jako, že třeba přestaneme kropit a tak to mám dělat, když mi jde o život, že? Život mojich kamarádů, vole. Kam jdeme? Kamže jdeme? Tady do banky. My děkujem. No potom jsou sami, a tady je garáž, tak já když tak přivám nějaké auto. Tak se mějte. Děkujem, chlape. Je. Pojď. Naschle. Halo? No, Jsme se v klidu, 300 000 v kapse. Nice.